Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. No a protože tohle video vychází v neděli v 8 hodin večer, jak je zvykem na tomhle kanále, tak nebudeme hrát celou Českou republiku, jsme samozřejmě na kdetosakra.cz, ale dáme si jeden kraj. Minule jsme měli kraj Středočeský, no a to znamená, že nás dneska čeká kraj Ústecký. A příští týden moje Vysočina, takže zase drobná nervozita, jak si se svým rodným krajem poradím. Ale dneska kraj Ústecký, který je od Vysočiny docela daleko, nebývám tam extra často, ale aspoň ty základy tam znám. Tak uvidíme, jaké bude mít štěstí, protože Ústecký kraj dokáže v mnoha ohledech překvapit, ale cedule. Děčín, Rybniště, Varnsdorf, Jiřetín. No upřímně řečeno teda, 35 kilometrů do Děčína, naštěstí ten Varnsdorf jenom 10. Takže Varnsdorf 10. A teď ještě Rybniště nebo Jiřetín. Otázka, jestli myslí Jiřetín pod Jedlovou, což si myslím, že ano, protože Rybniště je tady. Tak kdybychom byli v Podluží, ale... A napojovali bychom se tady na 264. Úplně, jo. No mohlo by to být, protože tady jsou ty autobusové zastávky. Je to tam. Horní Podluží, okres Děčín. Ty brdo, tady je informací. Kolik to má obyvatel? 824. No, vida. Ale to klame tělem, tyhle ty obce v téhle oblasti. Tak tohle je něco většího. Není tohle Klášterec nad Orlicí, nad Ohří? Náměstí doktora Edvarda Beneše. Městský úřad? Já mám pocit, že tohle náměstí znám. Schválně, Klášterec nad Ohří. Náměstí doktora Edvarda Beneše. Já myslím, že jsme tady. A asi to i risknu. Risknu? Risknu si to. Já si myslím, že jo. Je to tam? Klášterec na to hří. Okres Chomutov. A dal jsem to no move. Samozřejmě ano, panning a zooming jsem dělal, to jo. Ale myslím, že jsem zůstal na místě a ani jsem se nepohnul. Tak z toho mám radost. Tady to bude zase něco většího. Tyjo, máme štěstí dneska zatím. A tohle teda na první dobrou nepoznám. Já mám pocit, že jsem totiž náměstí v tom Klášterci zadával do své GeoGuessr mapy Česká republika známá místa. Hele, cedule. Třebenice, Lovosice. Lovosice jenom 6 kilometrů. Takže Třebenice 2, možná Sulejovice, nebo Číškovice. To spíš, že Třebenice jenom 2. Moment, musím dojet sem na silnici 15. To by asi sedělo. Jo, tady je tenhle ten malý vjezd. Číškovice, okres Litoměřice. Ty brdo, tady obyvatel 1500. Zajímavý. Kdo chce, může si zapauzovat video, aby si to přečetl.
Pojďme dál. Pěkný kostel, kdyby dostal novou fasádu, hned by na něj byl lepší pohled. Tohle nepřečtu. Olympia. Ty brďo. To bude Teplická Olympia, nebo kde je v... Fyho, takovýhle pěkný sjezd. Ještě s tímhletím světlem. No, to si myslím, že vypadá dost dobře. Tohle bude silnice dost možná první třídy. Tohle nepřečtu ani omylem. Silnice 8. Novida. Osmička. Bořislav. Osmička. Ta by se mohla zachovat tady, ano. To je vlastně stará silnice, která už dneska nahradila D8. Akorát, že jí zůstal status první třídy. Každopádně, Bořislav je tady. My jsme byli u benzínky. Mol. Se vrátíme. Jako jo, mohli bychom to dát ke hřbitovu. Ještě Papoil. Evidentně to už stihlo změnit majitele. Tak. Bořislav, okres Teplice. 418 obyvatel. No. Poslední kolo. To bývá většinou nejvypečenější. Takže jsem zvědav, o kolik se to protáhne. Dobře, tady dáváme přednost, to znamená, že tohle je hlavní. Dobrý vědět. A řekl bych, že budeme dost klesat. Lukov. Protože už jsem Lukov někdy měl. A to je tak obecný název, že... mi to vůbec nic neřeklo. Jo, tady jsme byli, ano, tady na té křižovatce. Bílina, Razice, Třebívlice, Skalice. V Lukově jsme byli, ano, ale nedokázal bych si vzpomenout, kde přesně se to nachází. To se přiznám bez mučení. Takže, Bílina 9 kilometrů. Razice. Lukov, tady je. A tady je odbočka na... Skalice a potom Třebívlice tady. To znamená, že my jsme dojeli sem. Jo, tady ten jazyček si pamatuju, tenhle ten prostor, kam můžou zajet auta. Je tady někde zhruba. Je to tam Lukov, okres Teplice. No máme za 8 minut hotovo. Tak to se povedlo. To bylo dost rychlý. Koukám teda, že 3 lokality natěsnaný hodně, hodně blízko u sebe, hlavně teda tyhle dvě. V podstatě každá na opačné straně Milešovky. No a aby jsme se pak nenudili, tak jedna lokalita byla, řekněme, na severovýchodě, druhá na jeho západě. Ale ten klášterec na to hřímně potěšil. Každopádně, vám moc krát děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru a pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky, no a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.